to je neuvěřitelný. Mhm. A tady jako bydlíte, nebo to je jenom jako... Bydlíme tady, to je výzlu přímo. Fíha. To je, já nechci metit, nechte toho. A ty teďkon máš na starosti ten Mad Monk? Ano, ano, dělám ty turnaje a tak. Nebo dělám, no, ještě mi to nepředal úplně ten JJ. No, já jsem JJ neviděl, ani nepamatuju. Hm, já jsem viděl naposled na té party, jak byla tady. A od té doby taky nic, no. Mě zajímalo, kam zmizel. Se po něm pesle hlazem. Jo. No, snad je v pohodě. Tak je to JJ, viď? Tak ten se vždycky nějak o sebe postará. No, doufám, no. Napsal mi úplně hezký věci. Cestě životem, ty vole, nebo? Takzvaně platonická láska zatím mezi náma. Jaj. Nic takového může existovat v dnešní době? Prostě dneska tě, ty vole, svetujem ožerem, ty půjdeš za ním, chytneš ho za ptáka a pořádně ho vykouříš a potom ho vymrdáš takým způsobem, že si tejdem ptáka nebude chtít vyhonit. No. OK. Musí až prdel. No a je to vymetěný, vy jste čuráci. To je 2-2. Vy jste smrdí čet, kapa. Jo, už to probíhá nějak dlouho, to je nějaké vyrovnané, že ano? Dva dva to je. Dva dva, ty vole. Uh-huh. Dár si má ani postavu, ne, je přebarvená jenom. To jsem posral, no. Tak, Mauricio vyhrál, no. Ty vado. No tak teďka mě musíte ale fandit, protože jestli prohraju, tak nevím, jak to jako uděláme, to asi... No. Jak se dohneme, Mauricio? Je to scam! Scam to je! Když vyhraješ, tak dostane, no. Dostaneš 50 000 cenu od Weaselu. Za právní služby. Tak jo. Aha. No a když vyhraju já, tak no. A tak to není fér, jako. Co není fér? Tak mi bychom dostali... Tak předáš odměnu nejlepšímu zaměstnancovi. A dostane peníze. No, tak když vyhraju já, tak to auto vyberu někomu, koho si vyberu. Takže skem na druhou. Ty vole, tak jako... Co mám dělat? Sfalšovaný, bú! Ježišmarja. Asi. Tak jste měli potrénovat. Všechny to, všechny někam, no. A mě nikdo neřekl, že tady bude tenis. No, nejste zaměstnancem firmy, pardon. Ah. Ty vole. No tak Weasel prohrál, mám takový dojem. A tak se snaž trochu, ne? 50 tisíc, co mohlo. Dobře, pane, rozkaz. O 50 tisíc mohla stále být vyšší moje vejplata. Aha. Jo, pokračuj. Dělej to, co děláš dál, funguje to. Jo,
Ježiš, to byla teda. To proletělo tou sítí skoro. Do prdele. Dělejte zákeřní věci, co sdělal mě. No. Co to je za hudbu? Ja, co? OK. Dobře, dobře. Jak myslíte, no? 40-40, zhoda. Tohle dělej dál, to mu nejde. Počkej, co jsem udělal? No hrál s takovou tu nízkou. Ne, tolik rychlou. Já tomu nerozumím, co se děje. Já fakt nerozumím tomu, co se děje. Ne, žádný rozptylování tady. Nikoho nerozptylujem. Co Johnovi stačí? Mám výhodu? Johne. Dobrý. Hra u finále, jo. Tak ho koukej vyhrát. Snažím se. A 1-0 pro Weasel. Ada v šílí. Máme dárky. Jo. Jo, má dárky. To kolo jak letělo pryč. Tady máš ode mě za ten hodnotíř. Jo, Pekaťa, odměrný válet. Můžeš vylízat, a odměřit. Nový hostesky medmonku vypadají dobře. Za málo. Maličko. Jo, mám to moc lidí. Děkujeme. Odpaluješ nebo já? Jo. Pardon, já jsem se zakoukal. Nenech se rozptylovat! To nejde! Myslíš to, co jsme předváděli předtím? Hodí kolo! Tak... Oh, okej. Aby se John mohl vymluvit. Já se nepotřebuji vymlouvat, je to 40-0 pro mě. Zase to jenom mě, nebo se z toho kola stal Hagridův letající moped. Oh! Ježiši Maria! Ale tak to bylo intenzivní. Vy jste udělali něco špatného, se čeho mi oči dostáváte na tadek. To byl ten dárek pro tebe, Hinky. A pro mě taky máte nějaký dárek. 2-0 pro Weasel, přátelé. Třeba někdo pohladil, než tak pojď. Ale jí se to líbilo. Majku, chceš taky dárek? Chci jaký dárek? Tři dáre. Stajk. Někomu se to líbí. Jo. Ty vado. Jo, aha. Nebej to do autu, tak se asi vyjebu, příteli. Jo. Třeba by se ti to teď líbilo, když už jsi jako fajn. To tě nemyslím. No jasný. Okej. Okay. Ten vlastně nějak moc soupí v tom tady, jsem tak pro gamer, no. Hodí kolo. Mistr České republiky. Ou. Henky, nebude to nic prostého. V pohodě? Tak jo. Ne, sorry vrah, to vůbec je. Tak, jsi klitelý. Ale pojď sem, zlato. Co jsme cvičili? No, v tom obyváku. Okej. Okay. Ale to si dělala ty, to já nemůžu. Skvěle zahráno, můj příteli, ale vítěz může být bohužel jen jeden. Dobrá hra. Dobrý turnaj, přátelé, všichni si zatleskejte. Krásný, všichni. Myslím, že tu... Tak a teďka jdeme... Nechali vyhrát ředitele. Dneska mám super. Ti, co postoupili do semifinále, tak můžou vybrat auto. Ale to ukazovat jenom panu Johnovi, ale to ne každému. Jedem všichni do PDMK, jdeme vybrat káru pro Weasel. Já myslím do Vanille. A my jdeme takhle, nebo si budeme... Jo, jdeme takhle. Tak asi. Život. Když jsme v plavkách.
Jo, však to jak na pláži. Jo, to je sportovní oblečení. Vám vadí si poslat prostě vyfotit ve spodním, ale plavky vám nevadí prostě. Já, protože to je sportovní oblečení. Já to vidím. Jste tam viděli auto? No je to úplně stejný, to nemůžeš zlišovat plavky nebo spodní. Jo, ale společnost to vnímá jinak. Ale to už je chyba té společnosti, ne té ženy. No to je chyba té společnosti to teda, jo. Kdyby holka chodila ve spodním prádle, jak dostane vypískáno, ale v plavkách to je v pohodě. Mhm, přesně tak. Kolikrát jsou ty plavky mnohem víc sexy a mnohem víc puky a... Ano, přesně tak. To míň jak... To. Máme nějaký autobus nebo něco? Máme nevím, co mám nějaká ohodky. Že ne? Ano, jo. Ty máš limuzínu, vy? Mám limuzínu, no. Tak máme limuzínu. Máme jich víc. Dobře, dobrý nápad. Ty jsi taková hlavička na ty nápady, to není možný. To jsem vymyslela já, ale nevadí. Ale vymyslela to Carmen. Tak si to měla patentovat dřív, no. To jsem asi měla. Tak. Co to a tohle je, se říká cestovat ve velikém stylu. Jedem. Není potřeba, jedem. Dám se dát panstvo, dámstvo. Počkat. Narvem se všichni do jedný, nebo... Levá jede druhé. Ne, nenarvem. Ale Johne, zase nejsme jako cirkus Humbert, jo? Já myslím, že kdyby si jich pár lehlo na podlahu... I like to move it. Já nevím, já dostávám záchvaty z těch světýlek. Jakých světýlek? Ale jsou špinavé prádlo. Tak na ně nekoukej prostě. A jsou docela taky, nevím. Mohli se koupit teda lepší. Jako... Řekla bych, že vrata. To je jedno, vrata, nevrata. Ratota. Vrata musíte políbit, aby se otevřeli, to je strašný. Muziku? No, můžeš taky políbit z vrata. Musí tam někdo muziku nějakou. Tam hraje rádio. Rádio? Kdybych věděla co, tak bych vám zespívala, ale nevím co. Ale jak to mluvit, mluví. Ale zase jako, zase to není zastava, nepřežiješ. Tak mi neměla jít do cesty. A to... No, jaká bába, kráva. A... Tak... On kdyby zastavil, tak by přežil. A tak takhle se stalo obětí mýho rambaru. No tak on nevěděl, že hraješ jako rally smrti, víš co? Carmen? Si? Legends never die. To je na mě moc vysoko. Mám pocit, že za... Ne, nejedou za náma houkačky. No tak co by si zvládla? Od koho Legends Never Die? Je, hele, tak vyhodíš... Vyhodíš nás s Mikem tady? Ne. Pojď po ten kavaj, Mikeu, dělej. Ne, jeď dál. Tak jsi úplně krytolís, Mikeu. A ty jsi poškělý. Ale, tak jsi úplně košťák. Ale Carmen, a co enemy? Public enemy. Nevím, já můžu, jenom dám teda refren tady, jenom Legends Never Die pro Miu, ale jenom tu větu umím, zbytek to nepamatuju, ale... Ne, Marku, ty dostaneš auto za 40 klacků ode mě a pak přijdeš o říčák, já nevím, jak... Vypnu se motor a ti to nekazí. Ale to nebylo potřeba. Prosím. Legends Never Die. Na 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 na. A dál se to nepamatuju prostě. Jej. Já dostala písničku na přání. To je tak čistý. Já normálně teču. Teda co? Už? Nech si to na večer. Jo. prosím. A netrefil jsi se do kaděnka. Já mě ta konverzace... My budeme střílet, jdeme na střelnici, team building. Fajn. To bude příští turnaj, jo? Ten, kdo vyhraje, tak dostane firemní pumpovací brokovnici. Jako poslední? Dostane kulku do čela. Jako s tou brokovnici si můžeme zahrát na kurta, ne? Jo, dobře, nakoupím na firemní peníze pár gloků, nějaký ty kulky a zahrajeme si nějaký ten... Dobrý, Ježí Kriste. A jí se nikdo nemůže dočkat. Já taky svůj. Já už jsem si chtěl, tam se špatně dýchalo. Jo, no. Tohle se ti líbí. Jo. To je nějaký bavorák. Hele, já jakožto ředitel teda se zdržuju svýho práva vybírat, tak ti, co byli v semifinále, tak se na to kouknou. Budget vám to dávám do půl milionu, ale netlačte mě moc na koule, jo? Je pes opade, rozumím tomu. Jesse, Mike a Mauricio, jestli se nemýlím. Tak jo. Okay.
Stepade. Rejna kurta. Tak to mám dost, kolik že? Pan Kravčenko o ničem neví. Pan Kravčenko o ničem neví. Jo, jako Medbong zaplatil 250 tisíc výzlu za tu party, takže si myslím, že jako si to zasloužej za odměnu. Pičo, to už je na... Už je na kovovej kufřík normálně. Hijack Houston je super auto. Dobrý, jednou tam klepni dřeva na dveře, ani tam nechoď. Ne, já si myslím, že to je dobrá motivace prostě chodit na ty team buildingy. Pane McDill, co prosím zase vyvádíte? Ale pane McDill, to snad nemyslíte vážně? No to si ze mě normálně děláte srandu. Mně tak chybí ten Kravčenko, ty vole. Jenom se doufám, že budeš na té chatě. Půl míčin, tak za tenis je dost, no. Tak ono je to jako putovní. Jo, tak moc jsem nespadl. Měli auto, co chci. Jaký? Tak moc jsem zase nespadl. No, tak dobrý. Benefactor Surano. Surano? Surano, no, tak říkám Surano. Proč ne? Ale já jsem nevyhrála, takže. No, to je škoda. Můžete domy, jo, já taky ne. A jestli jsem koukala správně, tak přivezli nějaký nový auto do města. Já jich pořídil mnoho. Ale koukni na ProGen MF1 Spider, schválně. To je to nejdražší. Není. Tam zase berou to nejdražší, že? Contender. Desetkrát. No, ten ProGen nevypadá špatně. Že jo. Pán mi tady ale doporučoval hodně, jak se to jmenovalo? Argento. A nebo Taipan. Že další, kdo si pořídí Argento? Argento ne. Argento má každý. No tak hlas zavelal. Trapárna! To chcete bez tak jenom na to ujíždění, že jo? Protože ho mají všichni a jezdí to dobře. Jako, já mít ty prachy, tak místo Argenta, tak si ještě počkám a našetřím si na Nero. Nero je sračka. Mně se líbí to auto. Jo, to jo, ale jde to. Já bych si koupil Raptora! To je. Jako toho dinosaura. A tady je Raptor! A nebo Reaper vypadá pěkně. Stafford, čo je tady? Já bych si přál Fury. No dobrej. Kupujeme firmy auto, pane, taky dobrý den. Hijack Rusten je dobrý. Kde Gabor? Šel do banky ještě. Nevadí. Rusto, 20 tisíc. Ne, prosím, ne. Jsi ty pec. Jej, pardon, yeah. Henky. Yeah. Chudá. Pomám se. Tebe to štve mi, jo, viď? Ne, jej, jenom to se odzvědět. To banány, nebo co? To bude dobře, jak bázen. Hej, kradou nám v limuzínu. Cože? Kradou limuzínu. Ježíš, v tomhle městě, co člověk nepřiková, tak mu nezůstane. To je strašný.
no, taky zamčit. To je dobře, bálo tak. Vypadal, no. To se to najít. To je drahý. Tak co, vybráno? No, já ano, nevím, tak každý chce něco jiný. Počkejte. No tak, ale ať mluví jenom ti, co byli v tom semifinále, kde je Mauricio vůbec? Tak za mě je to Proudžen. Ten říkal, že nepojede už. Mauricio se zdejchl, takže Majku, ty chceš co? Jo. Ten MF1 Spider. MF1 Spider. A Jesse? No, vy mi to je úplně jedno. Stejně to auto nebude moje. A o to auto se pak bude hrát znova. Jo. A to, nevím, mi to je jedno, asi ať se koupí, co říkal Mike třeba, mi to je jedno. No dobrá. Tak teda MF1 Spider Ola, bude štětky. Nový služební auto. Jenom proto, protože máme plavky, tak jsme štětky, chceš přes držku dej nebo potom? Ola, toto. Záchodový zvone. Aha, to bylo vtipné. No co jo? Vtipnější než štětky. To ne. No, kdybychom byli štětky, tak bychom ti dali, ale my ti nedáme, takže štětky nejsme, protože na hajzli fakt nemáme chuť. Pohoda. Co tě vyhrálo, pane Batimana? Spider. Fuj, ta nachci, nemám rapa. To je pěkný. To vypadá hodně dobře. Mhm. No, to je že problém. Kdo to vyze? Já to jdu přepsat na firmu. Já jsem jeho rodič, nebo co? Ty se projeď za to? Aha. Nepoučit dělat. Oni se tak zmláč, to je pora. To nevětě prostě, on ne? Parkovat? No to odvidím, když tak. Počkat. To není naše, ale... Ko je to? Naše ne. Jakýho klid to líze. Mláti upadám. Počkej, Henku, já jsem chtěl, aby mi asi to vyzkoušela. Jo. Ne, já si to zkoušet nechci. Co to dělají, ale? No tak fajn. Jedem už. Tak jedem na radici. Tak jo. Ach jo. To je karma zase, ty vole. Henku, protože držíš v oba pedály naraz. Nadrytím, já jsem teda jenom obetovat. Co mi věci? Já si mi nebudem klauta, otoč to. Otoč to. Henku. To mají kolo otoč moje. To kurva. Oni ne... Oni půjdou pěšky domů, budou na mě nasraní. Tam mají moje kolo. Henku. Tam mají džumpce. Ježiš, už mi volaj. Ano, ale vím, super, že máte zamčený auta, ale dobré. Tenhle Magor to prostě... Magor! A ven! Tak jo. Bude to dobrý kameraman, říkali. Vezmeme ho do výslu, říkali. Počkej, to jsem říkal já. Kurva. Do prdele. Za to můžu vymrdat, fakt. A už je tady. Do prdele, kurva. Co? Tam ne, tam by tě to bolelo, zlato. Kurva, klidě. Klidě radši toho, než je zase s tím vocasem. Co se stalo? Zamknul se nám auto v obě? Tady to máte, jeď se. Okay. A kde je to druhé, kde je to auto? Okay. Já nevím, já jsem vystoupil, on to nechtěl otočit. Vyhoďte mě. Kurva. Furt je zamčený. Ale Majku,
vyparkuj od toho vízu to svoje. Co to je? Na co? Máš dobrý kvíčky? Dobrý. Ha, dobrý, dík. A ti ho dáš k vile, vole. Kánom vytáhnu a ty ho když tak odvezeš. No však ano. Skvělé zbásky. Já to udám. Že je to dobrý. Bez tebe. Dobrý den. Dobrý den. A když tak nevadí, že na chvilku zastavím, uvidím. Kamže jdem? Docela... Na vilu. Vem to kolem toho úřadu, tak si kouknu, jestli tam ten Hank zastavil. Já nevím, kam jsi měl. Halo, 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 zkouška sirén a už to funguje. Co se děje? Co si ženská neudělá, sama to nemá. Já se rozhodla někoho zmlátit. Aha, on to schytal. Co se... Jo, co se děje? Nic, zachráním vám se Michaelovi, prdel. Děkuju, děkuju. Moron! Oh. No dobře, no. Come on! Nastup! Máme zelenou, rychle! A je, už slyším okačky, rychle. Weasel gang! Teďka se, ne, teďka se nemusíš bát. Neřídíš. Aha. Já jsem zapomněla tvé jméno, ty jsi ten levý, levý? Kde? Vedle mě, sedí. Víš, co je docela osvěžující? Vidět na tobě něco, co připomíná spodní prádlo, taky pro jedno. A kdybych ti řekla, že potím, mám skutečně ještě spodní prádlo? Dobrý, dobrý. Tak to bych ti nevěřil. Tam teď ten Čurimír přede mnou, co jel, tak jel jak debil a už mě to... Ano, Henku? No. Kde jsi? Kde jsi? U toho úřadu! U toho úřadu? U toho úřadu! Já jsem u toho úřadu! Jdem. Jo, dobře, tak my tam jdem. No, tak to jsem zvědavý, jestli tam fakt je. To nám nikdo nepoví. Ty můj kvítku medový. Vůbec říkáš na to auto ty? Počkat, já už jsem to vlastně slyšel. To by se to líbilo. Ty s tím tenisem pomoct, že bych tě to trochu víc naučil? Bys příště vyhrála? Já bych potřebovala pomoct ničím jiným. OK. Jsem k vašim službám. Začnu? Teďka ne, za chvilku budeš vystupovat s Henkým. Jo, pravda. A tady najdou nějaký horko, že? Ani ne.
Počkej. Prdele, jsem tam mal napsal blbě. Nemáš na sebe žádnou... What? Co to je za skem? Předčasně lakuval traj, ne, to nebudu dělat. Do prdele! Tak jsme tu. Panele, vy vyřídíte? Jo, jo. Vy jste taky řídil to nový autíčko? Uděl pak tak... Jo, jo. No jasně. Ale ty tam na mě... Chtěl potom řídit. Jo, jo. Jo, va. Je docela klídeček v tom obdě. Je to tak pomalu. Pane Macivana. Nic. Vy jste to pokadil? To můžete vyklepat tady za křovy, mi to nikomu neřeknem. Ale necítím. Jaký puch? Když se to pokadil, tak většinou nepůl. A takhle se ta mikina nenosí, když si ji dáváte kolem pasu. To máte obráceně. Mně je to příjemnější takhle, se pak cítím jako... To pak vypadá jako sukně, takhle. Cítím se jako skotský válečník, víš? Je takhle. To jde to do války, nebo? Cože? Ano, hlavně chodí tady tě pomalu. Ne. Jakoby ano. Tak budu vždycky chodit to. Na 10-11, když jdou k autu. A teď do klip z toho. Počkáme ještě na irskýho válečníka a pak to. Dobrý den. A už je tady. Tady tento válečník by rád přepsal auto na firmu, paní. Zajít majitele vozidla, přepsání na právnickou osobu, kde to je? Či co? Kde to je? Přepsání na právnickou osobu, Vapid Viktor, Neon, Speed One, Tailgater, Speed One. Čeká, to hledám v tom seznamu, já tady Spider. Nějaký papírování tam je. Já, Weasel News. Takže děkuji, když paní. Teď ty budeš jezdit ve Spiderovi, tak já můžu jezdit v tom Madmonkoutě? Takhle to funguje teď? Ne, to Madmonkout, to je pořád Madmonku, ale možná jestli tě zaměstnám někdy kvůli tomu, tak uvidíme. Tak to může vyřešit tady rovnou. Já bych chtěl dělat reklamu. Já bych chtěl tu limočku klidně. Nepřebíhej levá, jo? Za dva dny bude zase povyšování vejplaty a tak, tam se uvidí. Ty jo. Za dva dny jako v pondělí bude porada? Ne. Dneska už je neděle. Jova! To jsou parťáci! Takže v úterý? Ježiši Krista. Je, kolegové! Dobrý den, dobrý den. Pane Spencer. Dobrý den, pane Spencer. Děje se něco? No. Obarvený světla. Aj. Už to vidím. Tady podezření z přesypkového jednání. No, je to přetupkový jednání, no, obarvený přední světla. Ježišmarja, člověk to nevytáhne z garáže, jak to měsíc dlouhej. My jsme to měli půjčený na akci a bohužel jsme dneska, jelikož jsme jeli v četný jakoby, skupině, tak jsme vytáhli a neuvědomili jsme se to, tak to necháme opravit.
Ano, já o to mám dálkový ovladač, ale ono vždycky se to vyresetuje po nějaký chvíli, no, musím si vzít do servisu a vzhledem k tomu, že máme pět takových limuzín, tak je to trošičku náročné. Ale ještě oproti mě, no. Tohle je pěkný to, tohle je pěkný to, má tam ty trstíky za tohleto, za nepovolený tuning. To ano, to bude hodně drahý. Vy jste řidičem? Ne, řidič byl zrovna v tuhle chvíli pan Laroj. To není pan Laroj. No, já jsem Levi. Nebo Levi, to je jedno. Ne, to není jedno, pan Laroj, to je zase někdo jiný. No tak pan Levi byl řidičem v tuto chvíli. Kde? A vozidlo není moje. A vozidlo není řidičem moje. A neměl se jezdit s vozidlem, který není uspůsobeno jízdě. Ještě jsme jeli ale za dne, kdy se to nebude. A čí je to auto? Ale zodpovědný za vozidlo ve chvíli, kdy jede na vozovku, je zodpovědný řidič, nikoliv majitel. Dobře, ale v tu dobu ještě to pomůžu. Hele, já jsem neviděl, kdo řidičem byl. Takže prostě no, nemůžu máte tady dva svědky, který v tom autě jeli. Já nemůžu... Takhle, to je hezký, ale já nemůžu prostě ani jako vtít s tím, že prostě se toho dopustil ten nebo ten. Prostě, jo. Já jsem to řidiče neviděl, ale vím, že to tady svítí. No tak jak se domluvíme, pane? No, prostě se domluvíme tak, že to provedeme prostě domluvou. Já na to dohlídám. Jedno, kdo to z vás byl. Každopádně bych vám docela doporučil, aby se to přebarvili. A nebylo to barvy, který to v momentální chvíli je, jo. Ještě modrý. Tak no, já to dám. Takový fialový. Dejte to prostě do takového originálu, ve kterém to je povolen. Ty neony jsou takový jako červená, ale... Já to dám tady slečně na starost, ona ráda jezdí do servisu, viď zlato. Jo jo, ráda chodím dělat rozkuřovačky. Máte ovladačku, pane Pacimane? Já na ně nemám to tak, že? Co to měl být? Je to všechno, pane? No, když to nejlépe asi obojí, když to nějak to, ať to nemusíme nějak jakoby řešit, mám už jakoby přijde mi, že to je takový do červená, když je takový jako... Máte ovladačku, pane Bacivana? Nemám, nechal jsem si to v autě. Jo, dobře, tak to vyřešíme domluvou, nebudu to nějak hrotit řešit, ale do příště si na to nejte pozor, ať se to neopakuje a kdyby vás ještě někdo od nás třeba chytil, tak no, abyste za to nemusel být sankcionován, jo? Jo. Dobře, tak jo. Dobrá. Ale pane Spencer, tak jdete pro tu ovladačku. Mějte se pane Spencer, hezky večer. Mějte se pane Budovat. Mám dojet pro ten ovladač? No nemůžeme s tímhle tím vyjet na podzemní komunikaci a je po 7 hodině, takže už musíme mít rozsvíceno. Ježíš, no jo, tak já hned jsem tady. Jo. Jedu s tebou. Ne, to je tam pan Levi. Na klín by se zvlezla. Ale Levi ti to určitě uvolní to místo, viď? Jo. Takhle boškliví jste na něj byli. Říká se děkuju. Dej to ona neříká. Normálně by tě potopili. Tak jako je to psaný na mě, no, je to můj problém. Ale on byl řidič, že za zodpovědnou osobou za stav vozidla je zrovna v tu chvíli, kdy řídí řidič, ne majitel. No, to vím, ale nepřijde mi to fér, aby on musel za to platit. Vehementně hodil. No tak řeknu prostě jo, řídil jsem, ale nemůžu být zodpovědný. On řekl, že jsem to já? No on řekl rovnou, že jsi to ty, že a Henky tam dodal, že máš spoustu přestupků tohohle ražení a Laroj to potvrdil. Levi, to je jedno. Okay. No, tak v tom případě si to říkali, no, to máš pravdu. Jinak bych držela hubu a sedla si do toho auta. Yeah. Ježíš Maria, to prdele, kurva. Na stopce prostě. A. Jsi v pořádku, zlato? Au, jo. Jsem to nedobr zděl, kurva, drát. A. Co jsi myslela tou rozkuřovačkou? Cože? No, víceméně Laro je zrovna ten, co dělá i v té dílně. Aha. Tak vzhledem k tomu, že ho ani nerozeznáš od Levi, tak asi...
se nějak strachovat nemusím. No, to fakt nemusíš. Tak. Slyšela jsi to? Ne. Někdo se chechtal. Nemůžu uložit toto vozidlo. Pěkný to autíčko, no. Já jsem asi... No, výborně. Prdele. Já jsem tam dal ten rankaž moc vysoký, ty vole. Doslova jen pro CEOčka teďka. A jak to vůbec bude dát s tím autem? To máte povolení jenom vy, že jo? No... Musím to ještě nějak přenastavit. Máme vlastně ještě si tam napsal. No, no to bude nějaký vysoko. Čekaj, mám to v té přihrádce. Kde mám... Kde to kurva... To musí být v kufru teda potom. Ježiš, už to mám bordel. Kde... Kde je? Kde kurva je? Kam jsem ho dal? U mě někdo joinknul asi. A se pochčil. Takže musím jet do... Oh. Kde je ten YouTube ve městě? No to je ten jeden YouTube, ale kde je ten druhej? Downtown, víte co? Já prostě vezmu auto čtyřdveřový a zajedu pro ně, prostě mrdám to. Budu jezdit přes půlku skurveného ostrova, abych se pak vracel zpátky a... Máš to v té luxusní čtvrti ve Vinewoodu. A je tam ikonka. Tam je při Barbrovi. Jako tady, jo? Není to označený, mrdám to prostě. Jebu to do ryťky. Uvidíme, jestli to vypadá na Notsex RP. Aha. Už jste tam poslal? Jo jo. Nasedejte. A ještě tam berou, jo? Dobré. Jo, ještě berou tě, jo. To a tohle neodvezem? Ne, nechám to na otálce.
Tu ovladačku mi dejte. Nemám, ztratil se mi. Ježišemaria. To jste jí jel jako koupit a ztratil jste jí po cestě? Ne, nejel jsem to koupit. Zjistil jsem, že to nikde nemám, tak jsem vzal pětidveřový vozidlo a jel jsem pro vás. Jak pětidveřový? No, čtyři dveře plus kufr, ne? To se počítá jako dveře taky. No, to máte čtyři dveře, to se to sám řekl, že máš tři dveřák a pětidveřák. Tři dveře, to má co tři dveře? No, autobusy mají tři dveře. To jsou ty auta, kde sklápíš sedačky, aby ses dostal dozadu, víš? A tři dveře mají to autobusy a pět dveří má metro, podle mě. Pane bože. No jo, mě to taky nedává nebrana. Smysl, hele. Ale to má čtyři dveře. Na to ach, okej. Záleží na světě, ve kterým žiješ, no. Hele, by už to někdo přivez. Tyjo, ten byl rychlej. Jaká druhá? To taky svítí, blbě. Fuj, to taky svítí, blbě. No jo, no jo. No a vítej zpátky, Maurice. Jo, my jsme řešili klienta, máme docela zajímavý případ, no. CPZC? Ne. Vypadal ale z C-čko, policie tě chytli a teď bude chtěl odškodnění nějak. Aha, ten, co jsem měl včera, tak jsem dostal 8 tisíc od něj, budu to dát na účet. Nice. Já chci vepřít do toho panu Bacivana. Pane Bacivane, co teď bude? Teď bude jenom ten alkáč? No, teďka měl být team building, ale nevím, no, už je docela pozdě. Můžem si zajít to alkač. Už byl team building. Pojďte, můžeme si zahrát takovou zajímavou hru. Už byl team building, ne? No, kdo jsem? Já jsem Menký. Já jsem Levi. Kde jsou ostatní, viděli jste někdo? Nevím, a kdo jsou? Ale sežiňte, já si dám sprchu mezi tím. Bacivana. No? Pane Bacivana. No my půjdeme s tobem asi na patrolku teda. Jo, nebo jaký tým to jsi myslel? No, znáš hru Kdo jsem? Já jsem Henký. Ale ta hra se jmenuje Kdo jsem, každý dostane lísteček. Do prdele. Výborně, jo, přijďte se všichni podívat třeba. Expozice. Já to řeknu. Žezlonu a z Bacivana. Vstupné zdarma. Máte se všichni podívat, prej. Pane, bože, pane, fakt. Pane, on to nemyslel, já to nemyslel doslovně. Henku, vypadni a zamči za sebou. Já vidím zrcadle, fuj. Tak běž pryč, no, snad ne? Já jsem se s váma chtěl domluvit, jo, pane Bacivane. Na čem? Ježiš! Tady. A pane, Henku, vidíš, tak všichni posílejte dovnitř, mají to všichni vidět, prej. Levaj, vem Henka a zamčete za sebou. Hned. Aha. Pane Bacivane, co je teď plánu? Bude taková hra plánu. Společenská. A tohle do toho patří? Ne, tohle do toho nepatří. Pro boha. A jak se to teda hraje? Počkej, byl junior z basen velký. Jsou čuráci, fakt. Ha ha ha, moc vtipný, ha ha, mě malý péro. Jaká to je ta hra? Je tam v tom alkoč, alkáč? A puste si teplou vodu, máte tam hrozně studenou. Je tam v tom alkáč, mě nepojil alkáč, totiž pane Bacivane. Pane Bacivane. Říkal jsem ven!
A venku je ten team building? Já nekoukám. Já taky ne, ale poslouchám. Vyřešíme to potom, teď se chci umejt do hajzlu. Spadlo vám mejdlo, ale já vám ho zvedat nebudu, to znám. Vypadni! Jo, tak se mějte, naschle. Kretení, fakt, tyhle, člověk se může ani v klidu kurva umejt po tom, co nevypadá, že hraje tenis, ani jedno z těch prasat, ty vole, tady nekoupe do píši. Ani jeden, vole, spocení jak hovada, vole. Tady smrdějí všichni. Ještě ten mě tady chudrůk zpočnul. Já bych, že nás to mělo jako víc spojit. A ne, že nás bude vyhazovat zase. Už se chová jak zmija. Cože? Jesse! Bože. Tenhle bazén se mi moc líbí. Korun, děkuju. Zdus a kus vole. No? Budeme mít ještě team building, kde jsou všichni? Na bazénu. Aha. A už teď pro piva. Dobrá, chceš něčím pomoct? Naberu jednu basu, to je v pohodě. A tak jako jsou tam nějaký, jestli chceš vzít, tak tam jsou nějaký vína nebo co, jestli to chceš pít. A ignorace. Já jsem mimo, sorry. Mě tiltí, když se tady tyhle ty věci RPG, fakt je to mrdá. Tady tyhle ponižující věci. Nebo ne RPG, ale když se to dučkuje prostě furt dokola. Smrdí pan z basy ven, mám pan z basy ven malý péro. Usral si pan z basy ven. Já prostě nezmůžu nic jinak. Nějak jste si mi rozutekli. Pohřešovaný taky. Tam všichni jsou v jeskyni. Aha. Asi se nebudu ptát, co tam dělají. Tady o a leží a chillujou? OK. No hele, mám tady pro vás myšlenou společenskou hru. Vidím, že už jsi se převlíkl. Mhm. A ji vykoupil. Jakou? No, tak já jdu pro zbytek. Znáte, kdo jsem? Ne, tak můžeme si to zahrát klidně v tom šutru, jestli... To. No dobrá, no, bude to trošičku náročnější, tahle verze. Protože nemám cedulky na hlavu, ale mohli bychom to zkusit. Jo, to je to jakože, třeba já budu někdo, ale nebudu to vědět, ano, budu muset jo. Jako uhádnout. Jo, a budeš se ptát na otázky, přesně tak. Jo. Hnedka přijdou. OK. Co to je? To je pivo. Akorát, tyhle, z toho nejde vyndat ta flaška. Maxiku, tak mám to otevřít? Chceš teda pivo? No zkus to, mě to nejde. Jo, Jesse, to budeš hodnej. Děkuju. No,
děkuju moc, že si. Jich tam ještě 11, si klidně řekni pak. Jo, díky. Tam pak, až někde budeme sedět, tak tam dám, jako. Majku, chceš taky? Jak to udělala? Počkej, počkej. A kde budeme? Budeme v tom šutru, nebo? Kdekoliv, kde se můžeme dostat do kulečka. Tak to, tam ta výřívka v tom šutru, že jo? Nebo no co to je? No tak můžeme do šutru, no. Tak jdem, tam jdem. Do jeskyňky. Jo, tak tady je to ideální přímo. Akorát budete muset dát bacha na ten papír, aby se nesmočil. Mám jsem tady chodící minibar, ty vole. Teda, a čím míň nás bude, tím míň náročný to bude. Oh. Je, yeah, gracias. Aha. Pohodě, pohodě, kam šel Aroj? Hned bude tu. Zamyslel se. Sisi. Mhm. No tak se posaďte hezky do kulečka. Nestýd se Maxíku, my neškrábem. Jo, pardon, pardon. Ještě tady jsou pak další piva v té krabici. Jo, děkuju. Tak. Já vám to zatím vysvětlím, Laroj to snad pochopí rychle, on je chytrej kluk, abyste když tak mohli mít nějaký případný dotazy. Určitě znáte hru Kdo jsem. Jsi? Jo, takže my si uděláme takovou verzi, akorát bez těch nalepovacích lístečků. A to znamená, že prostě každý z vás dostane seznam toho, kdo jsou ostatní, až na vás a... No. Dobře. Každý pro toho na svojí pravici vymyslí, kdo je. A potom se budeme střídat v tom, že se budeme ptát na otázky, na které se dá odpovídat ano, ne. Podle mě nikdo není na mojí pravici. Maxík je vedle tebe technicky. Dobře, tak já vymýšlím Maxíky, ok? Ano, ano. Carmen vymýšlí Maxíkovi a my... Jesse mě a tak dále, jo? A může to být úplně kdokoliv. A ten, kdo, tak, komu se ten, komu se vymýšlí, tak bude odcházet. A pak se vrátí, jako aby to neslyšela, ostatní to viděli. Ne. Každý bude mít seznam jmen těch ostatních, nebude na něm mít jenom to svoje. Aha. Tady si vemte poznámkový blok. Já u sebe mám svůj. Tak a napište tam svoje jméno a pod tím jméno to po vaší pravici a co je. Hej, tak co dáme týmy? No já jako, jak si nemám já ten poznámkový blok. Přemýšlím, jaký jsou kritéria, jako ti, jako, aby to jako věděl. Lara je tu. Dal jsem to na kraj. Vidím, že teď, když si to přečte, že jo, to tak bude vědět. Nepřečte, on to nebude mít. Šrek. No a co tam mám tam napsat, no chápu. Napiš tam něco, co všichni znají, jo, aby prostě... Byla největší šance, že člověk se do toho dohádá, jo? Já vím. A jenom jednu věc tam můžu napsat. Mhm. Tak už mám. Taky, taky. Tak jestli to máte, tak mě to dejte a já to nějak... Já furt přemýšlím. Takže Láro vymýšlí mě. Nebo... Ne. No co jde? Hrajeme hru, kdo jsem. Jo a Jesse jo. By to měl dát někomu jinému než mě. Proč? No protože tam... protože tam... To
bude moje hádanka, komu? Že? Komu? To, co? Ke mně. To byl. Jo, tady máš, že ne? Tak to jo. Nevím, jako. Ježíš, to bude složitý. Prosím tě, klidně to ke mně dej, je to hra, jo? Já ještě nemám nic vymyšlený, já ne, se tady máš poznámkový blok, napiš tam své jméno a pod to napiš, co je Maxík tady na pravici od tebe, jo? Akorát já nemám poznámkový blok. Dával jsem to tady na zem, ale v pohodě. Takže já vymýšlím Lárojovi teda. Tady to máš, napiš tam své jméno. Děkuji. A co je Jesse. A co je, já píšu o kom? Žídej, co tam mám napsat, nechápu, mám tam napsat svoje jméno. Ne, Laro, ty vymýšlíš pro mě, co budou za to jméno toho kouhu hračku. Předpokládám, že to je od mě. Okej. Jo a jo. Joe. Ano? Já jsem pomalejší, prosím tě, teď tam mám napsat svoje jméno a pak jméno toho, jako komu to dávám a to ano. Co je, nebo? Ano, mám, dobře. Dobrý den. Jak se jmenuješ, bracho? Já vám tam vyplním, co jsou ostatní, kromě Maxi. Vás, a pak vám to vrátím, ty poznámkový bloky, to jo? To by vymýšlím, jo? Jo. Okay, Max. Ježíš, to bude náročný, ty vole. Takže to máme dát vám, senior Rozmasiven? Ano, ano. Já vám to pak vrátím. Možná mi to bude chvilku trvat to všechno přepsat, ale myslím si, že to bude stát za to. Ježišmarja, to bude... Jo, koukám, že... Děkuju. Ani jsme nezačali, já už jsi agresivní. Ježišmarja, to bude... Tak já ne. Já to udělám takhle. Varej Vestro Maxíka. A když to máme, tak to máme dát, nebo? Jo, když to máš dopsaný, tak to dej mě. To má. Oh. Okej. Okay. Či co? Počkej. Jesse, ty jsi to měl napsat o mně. A pak to dá pny. Ty jsi řekl, že to o tobě psát nemám. Jo, ale chápeš, že prostě já ty já se tam musím přepsát. Já jsem tě nepochopil, jo, tak mi to dej. Já jsem to pochopil špatně. Tak úplně smíšený instrukce. V pohodě. Nějak na to přijdeme, jsme tým. Jo, takže jo, napíšu o tobě a pak to dám mi, aby to... Jasně. Promiň. Okej. Koho tam ještě nemám? Maxíka mám, Jesseho mám, Miu mám, Laroje mám, Carmen mám, nemám Majka. Jo, tady. Falko z nekonečného příběhu. Dobře, tak teďka to všechno nakopírujem. Chybí nám akorát kdo? Já. Do piče. Takže to mi to mám dát, jo, mi jo, ty papíry. Tak jo. Jo, jsme tým. No. A jsem to zas skurvil, no. Tak jsem fakt nebyl. Zlato... Teďka je trošičku problém v tom, že mi já tam budu muset dopsat ještě moje jméno do těch všech. No, co? Hmm. Nebo víte co, mě z toho vynechte, já budu rozhodčí prostě. Dobře. Tak jo, no. Máš tam dvakrát Majka. Tak asi mi to musíš vrátit, mi jo, no, nebo já nevím. Dej to mě.
Kdyby z toho rachlo. Tak na. Děkuju. A mě nezapomeňte na to. Že jsme co? Tým. Že jsme tým. Díky bohu. Ne, počkej. Je tady. Mr. Bean. Tak, Jesse ho vynecháme. Carmen je hotová. Mike. Tak. Jo, Jesse je hotovej. Já tam nebudu. Tak jdeme na to. Už skoro. Počkej. Maxíka ještě. Já tady mám dvakrát Majka. Jo, měl bych to mít. Měl bych to mít všechno. A Henky je kde vůbec? Ale vaj. Kdo ví? Tak, tady máš Maxíku. Jestli si můžu typnout, tak asi na patroládě. Jo, oni jeli na patroládu vlastně, pravda. No. Tady je tvůj Majku. Petrolada. Tady je tvůj Jesse. Děkuji. Můžeš se do toho podívat? Počkej, vrát mě to zpátky, jste ještě z kontrolu. Jo, já jsem ti to nedopsal. Tak, tady ho máš, můžeš se do toho kouknout. Kdy umíš vás, že Santa Claus někde, že je Shrek, what the fuck? Tak, co tady máte vy dva, výborně. Gracias. Tak. Dobře. Tak... Takže ten, kdo hádá, se ptá a ostatní mu odpovídej ano, ne. Ano, ano. Každý se zeptá na jednu otázku, na kterou jde odpovědět ano, ne. A potom když na ní odpoví ano, tak pokračuje. Jo. Tak, kdo začíná? Začíte. Jsem žena? Ne. Tak, Carmen? Co? No. Mám vždycky ten, kdo dostane ano, tak pokračuje, kdo dostane. Jo, takhle, už to chápu. Já Ježíši, jsem žena? Ježiši, to nikdy nehráli, nebo co? Ne. Takže Laroj. Měla jsi špatný hlasivky, hele. Musíš na hlas. Jsi měl na špatný hlasivky. Jo, jo, už je to lepší. To je Carmen. Ano. Pinky. Jo, jo. A nejsi žena. Jo, už jo. To chápu, ty vole. Laroji? Ty pičo, to já jsem černý, já takovýhle hry neznám. Já nevím, já jak jsem muž. Trávil dětství. To ještě jednou? No to nechceš vědět, jak jsem trávil dětství. Jseš muž. Já jsem muž. Aha. OK. Tak se ptáš dál. Jsem bílej? Ne. Maxiku? Je hrozně komplikovaný na RPO, no. Jsem muž. Yes, yes. Maxik je kupak.
Já se ptám dál ještě? Ano, ptá se dál. Ty vole... Jsem z aktuální doby. Ano. No. No, relativně. To já odpovím. Jsem naživu? Ne. Ne. Tak, Michael. OK, jsem muž. Ano. Jsem naživu? Ne. Jsem reálná postava. Ne. Počkej, ty jsi se ptal dál po tom, co ti odpověděli, ne? Ne, to se ptal Jesse už. Aha. Pardon. Takže jsem muž. Ano,